Tak ještě jednou, dámy a pánové, dobrý den. Vítám vás na vzpomínce na majora Leo Ekera a další vojáky Slovácké brigády z Vřesovic. Poprosím vás nyní, abyste opustili prostor bojiště, stejně tak kvůli tomu, abyste dobře viděli na ukázky, které budou probíhat, ale zejména taky kvůli vaší bezpečnosti, protože se bude opět střílet. Budeme mít ukázku výcviku součinnosti obrněného automobilu vzor 23, někdy přezdívaného též Želva. Když se na něj podíváte, tak asi pochopíte proč. A k němu vlastně budeme mít také ukázku výcviku československé branné moci z 20. let. Obrněné automobily našly své místo v československé armádě hned v jejich počátcích. Zprvu se jednalo o italské automobily Lancia 1Z, posléze vlastní konstrukce Fiat Torino a další generaci představoval vývoj typů PA1 a PA2, čili pancéřový automobil 1 a 2. Typ PA2, někdy též přezdívaný Želva, vám právě dnes představíme. A já jenom prozradím, že je to unikát, je to replika jediná na světě, protože tento automobil se vůbec nedochoval. Jeho vývoj začal v roce 1923 a na základě zkušeností s obrněným automobilem PA1. Prvních 9 kusů bylo armádě dodáno v létě 1924, aby mohly být podrobeny zkouškám v rámci manévru v Milovicích. Tyto byly pak vráceny do plzeňské Škodovky k odstranění nedostatků reklamovaných posádkami. Upravená série 12 automobilů byla armádě předána na přelomu roku 1924 a 25. Cena jednoho obrněného automobilu se vyšplhala k na tehdejší dobu astronomickým 627 159 korunám. Nejdražší položkou byly složitě tvarované pancéřové plechy vyráběné v huti Poldi Kladno. Kromě 12 kompletních automobilů převzala armáda jeden podvozek bez pancéřové korby určený k výcviku řidičů. Automobil byl specifický tím, že měl hnané a ovladatelné obě nápravy. Nemusel se tedy v bojových podmínkách otáčet na úzkých cestách, což značně zvýšilo jeho bojeschopnost. Hmotnost automobilu totiž činila téměř 7,5 tuny a délka 6 metrů. Pohon zajišťoval vodou chlazený čtyřválec o výkonu 70 koní. Ten dokázal automobil rozpohybovat v terénu na 12 km v hodině a na silnici až k 70 km v hodině. Dojezd pak činil v závislosti na terénu 250 až 300 km. Výzbroj v pevné kulovité věži tvořily 4 kulomety Maxim MG08, ráže 7,92 mm Mauser. Kromě toho byla osádka ozbrojena pistolemi vzor 24 ráže 9 mm. Obrněné automobily měly v československé armádě plnit úkoly průzkumu, zajišťovat boční nebo zadní konce prvosledových jednotek. Využívaly se rovněž k pronásledování nepřítele při útoku. Jejich konstrukce umožňovala dalekosáhlé obchvaty a odříznutí ústupových cest nepřítele. Obrněný automobil ovšem mohl rovněž krýt vlastní ústupující jednotky a zdržet nepřátelský postup. Jeho pancéřování ovšem mohlo odolávat pouze ručním palným zbraním, nikoli dělostřelectvu. Obrněné automobily se využívaly ovšem též ke krytí a rozestavení předních stráží, načež se stáhly dozadu a tvořily silnou palebnou zálohu. Právě takovou situaci se vám dnes pokusíme simulovat. Bojová taktika československé armády byla taková, že zatímco jezdectvo podnikalo průniky nejslabšími místy nepřátelské obrany navzdory neprůchozímu terénu, pěchota využívala ke svému postupu palebnou převahu a pohybu v terénu. Obrněné automobily naproti tomu podnikaly překvapivé nájezdy na nepřátelské pozice s mohutnou palbou. Rychle se tehdy mohly dostat do boku nebo i týlu nepřítele a rozvrátit tak jeho morálku. Aby střelba z obrněného vozu byla co možná nejúčinnější, střílejí kulomety ze zastaveného vozu. Za jízdy střílejí jen při pronásledování nebo za ústupu. Obsluhu tvoří dva řidiči, dva střelci a velitel vozu. Včetně obrněných automobilů patří jedno doprovodné pěší družstvo vezené na nákladním automobilu. Pro účely dnešního výcviku už ovšem sesedlé z nákladního automobilu. Celá četa se řídí pokyny červeného velitelského praporku. V případě poruchy byl vstyčen žlutý praporek. Jenom pro zajímavost, když vlastně mávnul velitel tím
červeným praporkem vpřed, tak to znamenalo, nebo když chtěl, aby byl vydán povel vpřed, tak praporkem mávnul, nebo kolmo jej vstyčil a mávnul s ním ve směru jízdy. Pokud chtěl dát povel stát, praporek kolmo vstyčil a stáhl. Pokud chtěl dát povel ke stažení, praporek kolmo vstyčil a kroužil. Pěší družstvo Československé armády se obvykle skládalo z 13 mužů. Kromě velitele družstva a jeho zástupce se jednalo o střelce z lehkého kulometu, 3 jeho pomocníky, 5 úderníků a 2 granátníky. Pro účely naší ukázky jsme ty počty trošku snížili. Každopádně kulometní hlouček tvoří střelec z kulometu, pomocníci a granátníci, úderný hlouček, úderníci se zástupcem velitele družstva a standardní forma útočné formace byla rojnice, při níž se vojáci pohybují na stejné úrovni s rozestupy maximálně 5 metrů. Myslím, že právě nadešel čas, abychom zahájili průpravné cvičení součinnosti střelby lehkého kulometu vzor 26 a obrněného automobilu PA2 Želba. Já ještě dodám, že hlavní zbraní teda to družstva, byly vlastně lehké kulomety vzor 26, ty se staly tedy nejvýznamnější zbrojní konstrukce celého nezválečného československého průmyslu. Kulomet se stal cenným exportním artiklem do mnoha zemí světa a ve Velké Británii byl vyráběn v britské ráži pod názvem Bren. Kulomet v roce 1924 zkonstruoval Václav Holek, nadčasová a spolehlivá konstrukce zapříčinila, že bylo kulometu vyrobeno 145 000 kusů. Střílel munici ráže 7,92 mm Mauser, zásobník pojal 20 nábojů, kadence činila 600 ran za minutu, ústivá rychlost střely zhruba 750 metrů za sekundu. Hmotnost kulometu byla necelých 9 kg. Účinný dostřel něco přes 3 kilometry a vlastně ta obsluha se neskládala jenom ze střelce, ale také z jeho pomocníků, kteří mu měli podávat zásobníky. Byl trošku problém, že v Československé armádě byly vlastně tyto zásobníky zpočátku konstruované tak, nebo bylo to jejich doplňování konstruované tak, že byla vlastně ta to družstvo mělo rozdělené ty zásobníky v těch sumkách, teda v těch malých polních, tedy v těch mošnách. A tam vlastně dochází k tomu, že to bylo určitě nepraktické, proto byly potom zaváděny různé nábojové kastlíky, schránky, případně se využívaly starší nábojové kastlíky z kulometů těžkých, z kulometů Schwarzlose. Obávám se ovšem, že ten obrněný automobil postihla porucha, takže dnes vám ukážeme pouze ukázku výcviku pěšího družstva s lehkým kulometem vzor 26, takže si můžete udělat aspoň představu o tom, jak vypadá ten postup v rojnici a budeme doufat, že aspoň pro příští ukázky bude automobil opět k dispozici. První družstvo v rojnici rozvinout, úderný hlouček vpravo. Uprostřed si můžete všimnout velitele, úplně vpravo zástupce velitele. Vojáci ještě v 20. letech používali částečně i zastaralé pušky Mannlicher, později byly nahrazovány už novějšími konstrukcemi typu Mauser, zejména vzor 24. Zastav palbu, tři skoky vpřed. A to dobrání
Můžete si povšimnout, že vlastně ten pomocník střelce z lehkého kulometu musí letět vždycky vpravo, protože ten kulomet se zaklesne vlastně do pravého rámene. Ten pomocník po ruce musí být z pravé strany. Ozbrojen byl pistolí vzor 24. Zásobníků také nesl náhradní hlaveň, protože po přehřátí se dala poměrně jednoduchým pohybem hlaveň toho lehkého kulometu vyměnit. Tak tolik tedy výcvik družstva Československé branné moci z přelomu 20. a 30. let. Ještě počkáme, až se nám družstvo seřadí a až nastoupí. Já vám děkuju za pozornost a ještě bych vás zároveň pozval na to, co nás dnes čeká. Ve 12 hodin bude přehlídka uniforem tady právě v prostoru bojiště, kde vám představíme to, co měli vojáci na sobě od dob Rakouska-Uherska až po 30. léta, až po Československou armádu. Ukážeme vám vlastně ve 13 hodin další ukázky kulometů, a to konkrétně výcvik obsluhy těžkého kulometu vzor 37. Možná vás napadá otázka, proč se věnujeme tolik kulometům. Je to z jednoho prostého důvodu, protože Leo Ecker, tehdy ještě vlastně jako poručík rakousko-uherské armády, byl nasazen na východní frontě za první světové války jako velitel kulometné roty vlastně u svého praporu 34. pěšího pluku. Takže proto právě on jako kulometčík, tak jsme si říkali, že by bylo nejlepší připomenout ho tím, že vlastně uděláme takovou ukázku, přehlídku vlastně kulometu z doby zase od toho Rakouska-Uherska, od první světové války až po první republiku. Máme tady i další nestřílející kusy, takže určitě si můžete v té ukázce dobových táborů prohlédnout těžké kulomety Schwarzlos nebo těžký kulomet vzor 24, který vychází z toho rakousko-uherského kulometu Schwarzlos, takže je to vlastně taková kompletní řada a právě pro tu ukázku výcviku jsme vybrali spíše ty lehké a ještě vás čeká ukázka teda těžkého kulometu vzor 37. Jinak ve 14 hodin zahájíme pietní akt u pomníku padlým na návsi a v 15 hodin nás čeká slavnostní otevření výstavy Leo Ecker v památníku tady vlastně Oldřicha Pechala na radnici. Děkujeme.